Já tam budu za půl hodinky. Jo? No, jo, tam ve skvěl. Mám toho jenom tady chytlo, tak se nedají. Ty vyfoť někde. Tak, máš helmu doma. Tak jdeš na ní nejdřív. Nebo jdeš nejdřív na helmu. Nejzařu. Dobře, tak já makám. Jeď, Aneško! Jo? Ne, tak to mám ti položit. Jo? Nečekaj, jeď kam. Čau. To už je tak silněno, ale mohla být trochu v tempu. Gači, letím. Že letím teda. Babany, pojď. Jo, jeď! Ale to neposer, jeď! Tak to nemyslete, než to stane. Aneško, dej tomu. 5, 7 AB, 8. Jeď, Aneško. A nečekej, jeď. Já vždycky můžu natáčet a koukat, a to nestíhám. Jeď! To dáš? Pojď, nedělej to. To prdele, úplně nervy, kámo. Aneško, dělej! A ti jede trochu. Tristane, jeď! Teď to schodí. A krouhej, dělej! Já zapomínám natáčet. Jo!